se, že byl faulován, ale tady Diop a jeho náběh, 2-1, 31. minuta a Dame Diop dokonale využil práce Rudolfa. Byl u něj včas Stronaty a je z toho rychlý protiútok Ostravanů. Kuzmanovič, výborná práce srbského záložníka a nakonec ještě závar tyč. Zvonila Diop, může skoro a také se tak stalo. Dame Diop v 21. minutě otevřel brankový účet dnešního zápasu. Další příležitost pro ostravský tým, může zase 16. Smola ještě nahrává, je to 2-0 Diop v 6. minutě. Tak to vypadá dneska na likvidaci příbramských furt. No, ale Stronaty nedokázal hlavičkovat ve vápně důrazně. Šolič. Havelka dostal hodně prudkou přihrávku, musel zpracovávat. Opět Havelka, ale tady si ten Malon předhodil až příliš před sebe. Diop, nabíhá mu Dazavedu, Diop nakonec střílí sám a dává gol! Je to 2-0 v 54. minutě. Využili fotbalist. Utažený centr, který letí na malé vápno, je to gol! Dame Diop otevírá! Jirásek. Fleischmann. Jirásek posílá centr do a je to 3-1! Tak to je střelnice. Dame Diop ve 26. minutě. Kytina teď přesně našel Dočkala, ale ten obalon velmi rychle přichází po souboji s Fleischmannem. Tady se klíči dostalo, Baroš, je to nabídka pro Diopa, která končí gólem, Baník vede od 29. minuty v Genoa aréně 1-0. Byla to vynikající, precizní kombinace, mě zajímá jedna věc, jestli ta přihrávka na Baroše byla chtěna, protože jestli to sklepnutí na Milana Baroše do kraje bylo chtěné, tak to bylo skvěle sehráno tady. A nebo jestli... Kamsomara přišel o balón 4-5. Šikovně přetažený centr, Nguyen reaguje, prostě je to gol! Tentokrát už zadní tyč byla zavřená. No a Dame Diop si dává krásný dárek ke svým včerejším 26. narozeninám. Ale tohle byla velká chyba liberecké obrany. Kompletní a já myslím, že i malinko to půjde za Nguyenem. Velmi dobře Hrubý vracel zpátky. Dej Fastavu. A měl jsem možnost komentovat to utkání, které se hrálo právě tady a Holzer si vyslechl pískot. Zdá se, že přece jen fanoušci Baníku vzali na milost tohoto hráče. Dame Diop! A je to branka! Nakonec se dokázal zorientovat a dorazil míč do sítě. Už se zdálo, že Dukla je z nejhoršího venku, ale Diop přece jen z otočky vrátil míč do sítě a Baník vede ve 43. minutě už 2-0. Tak hodně kuriozní situace, Diop hlavičkoval, poté obrana Dukly neviděla co s míčem, ještě jednou Fleischmann takhle krásně nacentroval, Diop se srazil s golmanem Radu. Teď už posílá Stronaty dlouhý míč zase na Diopa, o něj se postaral Jemelka. Holzer, zamířil se to mezi dva protihráče. Fleischmann krásně našel Holzera, Diop pálí a je to 2-0 pro Baník. Ani Dame Diop nedává nějaké kopice gólů, ale dneska se prosadil i on a ve 13. minutě Baník vede v Olomouci 2-0 k velké radosti této skoro do posledního místečka zaplněné tribuny. A je Milan Baroš na lavičce,
se raduje. Parádní situace, znovu je vidět Baník, 2-3, teď třetí odražený balón, znovu Baník. Holcer skvěle. A Dvořák, Zahradníček, všechno jsou to ofenzivní hráči. I na tom je vidět, že Sigma chce hrát hlavně dopředu. Jenže to dneska i Baník. No a je tam Filo! Diop! 3-0. Spolupráce dvou hráčů, kteří se už dneska prosadili gólově. Těžko říci, zda Filo hlavičkoval přímo do brány, anebo zda tušil, že to tam zavírá Dame Diop. Ale Dame Diop si užívá druhý gol v zápase přímo pod tím obrovským kotlem Baníkovců. Ukázková kombinace u středu hřiště. I tohle bylo normálně předpisové, pravý obránce náběh a zimy. A Martin Filo, ten náběh do té kapsy. Letom je útočník taky se dopustil pro hřešku, protože tam...